Čau, kamňouky na zadu lidi, vítám vás opět u hry Fantasma Deja Vu a minule jsme oblovili policajty a už jsme šli, teda spíš vlastně jeli, za nějakou Heather s nějakou zásilkou, jenomže vzhledem tomu, jak je taky zase zhypnotizovaná díky tomu idiotovi Zacharymu, tomu hypnotizérovi, tak zase neví vůbec, co jsme a bejvala by už po nás zase začala střílet. No, zásilka. Já už bych bejval začal mluvit o nějaké jiné zásilce, že já si mám někoho s chutí nakopat prostě. Doma se kde čekat tak dlouho. A teď takový tu chvíli přemýšlíte, když to trvá tak dlouho. A oni vám tam si zapíšou datum. Je to věrohodný? Nebo ne? No, jako mělo by být, já nikdy neměl žádný problém, ale... Zase stejně nedokážu pochopit, proč jim taková cetka, fakticky cetka, může trvat takovou dobu? Pak jako vrtat mě to hlavou může začít až 28. května, kdy to jako mělo už 27. přijít a furt nic. Tak doufujeme, že Heather bude mít větší štěstí s tou zásilkou. Než já zatím. I když 27. květen ještě nebyl, takže furt dobrý. Šeby, tady to máte. Aha, vy jste z obchodu. Omlouvám se, moje hlava není zrovna dneska v pořádku. Pojďte dál. Aha, jo, teď si myslíš, že jsme nějaká dnešková služba. Žije v takovém nepořádku. Můžete to přečíst? Co máš za krám? Leona Machálková. Pořád říkám, že vypadá jak Leona Machálková. That's my handwriting, but I don't remember writing it. When I try, I get such a terrible headache. To je můj rukopis, ale nepamatuji si, že jsem to psala. Když to zkusím dostanu takovou prostě mě hrozně začne bolet hlava, když to zkusí přečíst. Vždycky zapomínáte. No. Nějaký instrukce, nechtěl jsem vytočit. Co se děje, co se... Halo? Aha, to jsem se nějak nejspíš sama vykopla. Teda vyklikla. No, tak dobře, tak jsem fakticky měla vylíst. No co, tak se tady zase nezbláznete, že vůbec nevím, co s tím. Tak počkat, depa to máme. Ježiš Maria, z kolika her jsem se krát zvykla, že to bývá napravo. Asi z 1000 dveří. Kde pa jsme? Tady. Teď se válí, koukám nějaká tunel Leicester samých. Tak na ně mrknu. Když nevím, čemu to zrovna takrát bude, cože? Jo, nevěř jeho lžím. Já lžím, no ježišmarja, ani bych neuměla to říct česky. Spíš nevěř tomu Zacharymu, co ti tady o mě nakecal o tom, sakra. Jo, Matthew, já jsem si sakra řekla, jak se doháje. Jmenuje ten bracha tý chujky tý, sakra, jak se jmenuje ta chujka? Jo, Fate, počkat, Fate, je to vůbec Fate? Tyjo, teď já už ne, to bude určitě Fate, ne? Jo, je to Fate. Tak dobrý, mě teďko spíš napadla leda, tak Fade Hill. Víra Kopcová, no to je jméno jak tele. Vypadá to, že je to nějaká kočičí bába zase. Ježišmarja. Jak já nesnažím takovýhle kočky? Hodiny. Ježiš, tady zase minihra. Jo, chápu, tady to máme nastaven, takže tuto by snad už mohla dát. Jinak nevím, co už jako fakticky to, protože to už je fakt hrůza potom. Když člověk prostě naprosto furt nedává ty minihry. Točím. No hele, nejdřív by si se měla kouhnout, jakou barvu má velká, jakou barvu malá. Takže má žlutá, velká je červená. Takže žlutá na 4, velká na 12. No ano, 4 hodiny, odpoledne. Jo. Takže červená na dvojce,
žlutá na osmičce. Je. Jo, co jsem s tou tlapkou udělala? Tady ty jsi za sebe zapomněla, která je červená, která to. Co? What? No to mám přesně v obráceně, ale. Asi počkat. Prostě velká na dvojice, malá na osmičce. No, jak jsem říkala, přesně v obráceně. Jenže ona to tam nějak nechce. Se tomu nějak. Teď mi teda řekněte, jak to tam sakra mám dát, když je to vždycky mezi tím. Tak na devíce teda určitě ne. Tyvo, to vypadá, že jsem buď úplně blbá, že mi ty hry tady prostě nejdou, nebo že je tam prostě furt chyba hry. Já už tady nevím vůbec, čemu mám věřit, jestli to mám něco svádět nebo to. No. Ježišmarja, ještě nejsem slepá. 6, 7, 8, 1, 2, pro Krista pána. No, že my sice máme to, přiřu si, že to má být velká na dvojce a malá na osmičce, jenomže... No to za boha tam pořádně nejde. Počkej, opatrně. No. A hlavně, že to dělá velký kulový. Hele, abych zjistila, jestli to tak pak má být. No ano, přesně takhle to mám. Úplně tak, jak to mělo být. A zase já nevím, co to dělalo zase za bejkárnu. Nebo jsem už to měla, nevěděla jsem o tom. Že jsem si nevšimla, že mi bude ta packa. Ježiš, to bude asi ono zase, že jo? Já už jenom měla dělat to další, ježišmarja. Na to je fakt vůbec nevám pozor. A to není tentokrát ten případ, že bych to chtěla mít rychle, protože bych to dělala blbě. To nebude tím, náhodou jsem to dělala pomalu, až. Zase vzala jsem tady vůbec nějakou minihru, říkám fakt nevím. No. To bychom asi měli všechny ty džuzny zakrýt. No, to by snad nemuselo být tak těžký. I když to jsem si tady myslela kolikrát. A stejně to bylo těžký jak něco. A říkám, tu to fakt jako prostě dát musíme, protože jinak už to jako není možný, ale... Dá jsem to tam správně. No dala. Teď tady ten růžek ve spolu. Počkat, co? Nemá to být spíš. No, tak teď jsem si to zase úplně... No, aha, tak dobrý, takhle to je. No, dobrý, tak aspoň něco. Když už nic jinak. Aspoň něco. Říkám, já jsem normálně úplně popadá zoufalství, že prostě kolikrát mi ty hry jako pak šly a tady v tom díle Fantasmatu a celkově v tuté hře mi to prostě nějak záhným způsobem nejde. A nebo takhle. Dám si teďko právě challenge teďko od teďka, co platí, teda co řeknu, to bude platit. Takže od tuté chvíle, ať už ta minihra bude prostě jakákoliv, tak ji prostě udělám. Protože říkám, tohle jsou už fakt jako přestávšeno. To už je moc! Už jsem jich nezvládla. Až už právě takzvaně zase opět vypršel
limit počtu miniher, který nemusím dát, takže teďko od tuté chvíle už musím dát každou, kdyby byla sufficient. Tyjo, teď jsem si nejspíš vykopala právě hrob. Já vím, nikdy jsem to předtím tak neřešila, ale protože právě předtím mi šlo celkem dost, tak proto jsem to neřešila, když mi nějaká nešla. A ty mi jako fakt najde takový množství, že už se to prostě nedá. To už to je moc. To už by dál nešlo. No tady klikám a vůbec netuším, co s tím pomáhlo. Horká voda. Co s ní? No tady vím, že mám hledat dvojice. Tak, pojď ty mrcho. No je to všechno na jedno kopito, tady jsem tohle z toho. Samý baňky a... Co máš za problém? Je. To bude ten, jak se to sakra jmenuje. A nevím. Ten. Jo, ten, co tady jel s těmi. Žádný vozek. I know you. Brother and sister ano. Lost. Like Hansel and Gretel. That house is a trap. But why? Hansel a Greta, nebylo to z tý sněhový královny? No, sama nevím. Ale to, co jsem asi řekl, že se tam to taky nějak tak bylo, ale... To nebudeme řešit, jenom mě ty jména přišly nějaký povědomí nejspíš, ale nejspíš taky ne. To někdy je takový dojem zase. A nic, dojem, nedojem. Nebudeme řešit, odkud to je, nejspíš vodnikat jenom prostě. No vodnikat to asi být musí, ne? Ježiš, nebudem to řešit a jdeme dál pro Krista pána. Počkat. Já vás znám. Bratra, sestra, ztracení. Jako Hansel a Greta. Gretel, no, dobře. To zní jak krdel. Já nevím proč. Ten dům je past. Ale proč? No to jsem toho teďko hodně řekla. Teď jsem z toho zmatená ještě víc, než jsem byla pomalu. A že já z toho nebyla vůbec zmatená. Jo, medicína pomohla. Osvěžil jsem její paměť. Pattern. Co je pattern? Snad patent i prdlajs. Je toho víc. Viděl jsem tento, nevím co. Někde venku tu ten krám, já nevím, co tu je. No, takže nevíme, co se kde válí. Teda víme, kde, že se tady někde venku něco válí, ale pořádně nevíme, co. Myslím, že je to důležité. Aha, takže víme, že se tady venku něco válí a že je to důležité. Ale copa, že to je? Sodoma... Jo, copa, že to je? Prej, a copa, že to je? Sodoma Gomora Matoušková. No to asi nebude, to jsme si tady nějaký všimli, nějaký Sodomy Gomory, ne, přece. To by bylo asi krapen větší. Já vím, že to bude zase nějaká pitomá cetka, a pak co, že? Tohle, co, že mělo být důležitý. Mně to přijde jako kus nějakýho braku, nějakýho krámu, nějaká cetka pitomá jalová. Já nevím co, zase hledačka. Y, tak pojď Y, neslavnej. Ha, Y, slavnej, ona to spíš bude slavná hledačka. Jo, slavná, že? Tak známá po celém světě, to je jako slavná hledačka. Spíš slavná herečka, to dává větší smysl. Tyjo, zázrak, normální seznam. Což určitě nebude zase jen tak, já vím, že nám tam zase hodí nějaký stíny a nějaký tohle sto. Ty krámy prostě. A co se tady? Já myslím, že se to hejblo. Dobře, dobře, konzervo. Tak mi dejte otvírák a já ho pak otevřu. Drahý. S tím otvírákem. Šipka. Keychain. Řetězový klíč. Zapalováč. No asi oheň, jo. Karta. Banán. Píšťalka. To nebyl banán, to bylo banana peel, banánová slupka, prej, že faraon bla, banánovou slupku, jo, to jsme tenkrát měli v Asilovi, malým faraonovi. Když jsem říkal, že jsem tady plenčom chňapla. A, zase, že jsem si
Těm hvízdem přivolal tu šipku. Ne, tady nehvízdám na psa. Nehledáme tady psa. Pes už tady byl a měl jsem za to, že je to kůň. No tady zapalovači, pasy. Jo, říkám, fakt se budu divit, jestli to bude jenom normální hledačka se slovama, prostě normální seznam. Ha, světe div se, fakt že jo? Tak jo, klec, že by myš, jako v loutku tě zastrasili v městě, ty kráso, jak je možné, že jsem se slovně ještě vrátila k loutkovýmu divadlu ztracenému město, když to jsme tady přece měli bůhví kdy na úplném začátku, to mi ještě tenkrát bylo 11, že jsme to tady měli. Ježišmarja, to už je doba. Nejdřív to tady máte teď a pak už je to pomalu 5 let. No 6 už pro Krista pána. No teďko už to je 6, ty první části loutkovýho divadla. Říkám, když se člověk otoční. No nic, to nechte bejt. Na co jsem myslela, to fakt nechte bejt. No to platí tak všeobecně. A, B, C. T, A, B, C. Prej je to A, B, C, 1, 2, 3. Lehčí už to bejt nemůže. A pak myslíš si, Bůh ví, jak se hezká. Jde mám moc do loterie. Prej, já zapomněla, mami. Prej jsem dospěl. Prej, co by řekl tvůj otec, kdyby tě viděl, a pak jsem dospělý chlap, co se bojí vlastního syna, a pak jo, no, a pak to psal Homer na tabuli. Dobrý, už jsem, už víme, kde jsme v Simpsonech, a pak nejdřív, co to tady mele. Pak kde jsou ty, no ten ne, jo, sirky, dobrý nápad, a teď mi to tady ukazuje to, Ačko přece ne, no, vidíte to, co já, Ačko, je tam Ačko, tak říkám, co je na tom. Jo, je tady něco uvnitř asi těch drátů, nebo co to je? Jo, ty dráty jsou příliš zašmodrchaný. Dráty, ty zpropadené zamotané dráty. A pak, ta zpropadená baterka se zase vybila, volte nabíječku. Jo, Matt Groening teda tady dneska přímo válí, to už je Futurama, co pak ještě dá, nechceš ještě probrat Griffinovi nebo Cleveland Show, který sice už nejsou od Matta Groeninga, to je jedno, to tady chceš jako probrat každý možný kreslený seriál? Ne, ani ne, jenom se k tomu nějak došlo. Ježiš, tady ten si krámy. Pojistky do klece, no. Viděli jste to? Čemu budu dávat pojistky do klece? Tím bysme tu myš asi moc nelákali. To nebude nějaká technická myš. Nebo že by laboratorní morče nebo krystá, ta by možná už o ty pojistky stála. Teď byste ty pojistky pak možná hodili. No tak lešťa, pojďte a ukažte mi zase, co pak tady máte za krám. Co je tam zase? Zamčen, jasně. Že by návod? Ne, to návod nebyl. Tady je ten návod, ne? Je to vypadá jak nějaký pleteníčko pomalu. Cože, jo, takhle na dálku, aha, já myslím, že se to přiblíží. No tak to nebude nic těžkýho. To snad ani víc easy nemůže být. A to je všude stejný, no, kdyby to aspoň bylo nějak proházené, ono ne. Taky, že to právě ani není minihra. Což mám kliku. Mně by se úplně nejvíc šiklo, kdyby už prostě nikde žádná hledačka, teda prd hledačka, žádná minihra nebyla a byl by klid. No jo, to vím, to by se ti fakt hodně líbilo, to by se ti přímo hodilo do karet. A takový štěstí mít asi nebudu. To by fakt jako musel být zázrak. A mám před sebou ještě celkem kus hry na to, aby tam ještě nějaký minihry byly. No to mi přesně napadlo, že ty pojistky budou sem. Já už fakticky tam prdám kraviny jenom, abych měla to rychle za sebou. Jo, vypadá to, že se Heather pokoušá něco spálit ve ohništi. Ty ani nevěděl, že mám tu lopatu. Tak pojď, jelene. Ty dekorace zatracení. Já se jen tak mrknu, jak pak to vypadá. No hele! Ono už je to celkem za dveřma. A ještě tady máme samozřejmě bonusovou kapitolu. No počkat, tady jsem byla, tak 6 teďko.
Jo, teď to snad vypadá snadně. To bude ve správném pořadí, že jo? Cože? No tak nic. Ach jo. Teď jsem tu minihru zase pro změnu chtěla. To nějak ztratilo jakýsi drive? On to měl nějaký drive, jo. Teda, že to ztratilo nějaký ten příběh, nebo co? Ježišmarja, co to zase chce? Aha jo. Jsou tam brouci. A my máme spray, tak co? Co takovýhle chuchvalce? Pijený? To jste s tou animací krapet nějak zvorali. Ne, prosím tě, jako animaci bys si nechtěla. No já nejsem takhle náročná, mě stačí výbuch 98 a už jsem spokojená. No, teda 98. Myslela jsem momentálně zrovna na Resident Evil 2. Počkej, sebrala jsem to, nebo jsem dala jenom pryč ty brouky? No sebrala jsem toho ptáka. Abych to nějak osvěžila, aby to nebylo takový nudný. Zkusím ještě vytáhnout nějakých pár figů. Třeba Casablanku. Co je na Casablance tak vtipný, jo? Jo, když se na to dívá Hans Molman, pan Krtek. Prej nebývala v tom filmu válka. A pak varovali jsme vás, jak ho potáhli. A nebo... Prej přijde? Mějte mi jsem k oknu. Teda ne, to bylo jinak. To jsem pomotala. Prej, můžu si dát trochu dítěte do kafe? Prej, doktor říkal, že když to budeš zjedla přihánět, uříznou ti nohu. No tak dost. Simpsonu byl dneska až teda. Ten náhrdelník. Patřil Zacharyho ženě. Melise. Jo, staral jsem se o ní, když onemocněla. Jo. No, ano, přesně. Náš příběh se začíná rozvíjet. Od té doby, co zemřela, všechny dívky začaly mizet v bažině, jako by se utopili. Ale oni tam samozřejmě přece nejezdí dobrovolně, ne? To je zhypnotizoval ten blbec Zachary. Ježiš, já bych ho flákl. To je jako, já tě praším. Tyjo, kde to bylo, já přemýšlím, kde to bylo, já tě praším. Teďka vůbec nevím, kde to bylo. Tyjo, teď nebudu hledat to, kde to bylo. Že budu hledat, kde to bylo. Já vím, že mi to dojde, až pak pojedou. Nebo to slunce senu, nějaká babka, nebo co? To teď fakt v tuto chvíli ale vůbec netuším. To teď to ale pak nehorazně vrtá hlavou prostě. Já mám fakt v okno. Jej. No tak kde je? Tady je ten návod. Takže další minihra, kterou si můžu vylepšit reputaci. Jak to jinak tady s těma minihrama je prostě bídný u mě. Takže sova má být vytažená na 4, 2, 3, 4, takže takhle. Žába jenom najednou. Jo. Kohout na dvakrát. Podle těch zářezů prostě. Jo, medvěd na 4. Jo, 1, 2, 3, 4. To už se víc nejde. A jelen má být na 2.
Nemůže se jaksi nezdá, že by to bylo dobře. No tak mrhneme do příručky. Říkám přeskakovat, to už fakt jako netuš. Fakt jako zásadně ne. Tři, jedna, jedna. Nevím, co jsem zase pokonila. Počkej, zalez dolů. No takhle ne. No. Počkej, ten má být dva. Takže takhle. A ty žábo, koukej za list. No takhle. Jo, dva zářezy. Kohout. No to. A, že by takhle. Já pak ani nevím, jak si ty zářezy pořádně počítají. Zpátky dolů. No, asi takhle by to mělo být. Já nevím, pak co je blbě. Jo. Tak jsem právě si vyfailovala totálně svůj challenge. Nechám to bejt, já nevím, co tady prostě v tom blbnu v té hře. Až se už jsem vyšla ze svých kůl. Já prostě tuto hra, jak to má ty své bugy a chyby, tak už člověk pomalu ani prostě neví, jestli mu to prostě nejde. Hele, říkám, nebudeme to řešit. Tady si má člověk jako nějak to uklidnit. Jako nějak tak si to v pohodě užít tu půl hodinku. A ne se nervovat, jestli dám minihru nebo ne. Já si myslím, že by bylo horší, kdybych to pořád řešila, takže od teďka to přestávám řešit na tuty. Tak ho pro mě za mě nedá všechny minihry, i když to už ani nebudou, protože už se mi dala. Nějakých plán. Jo, Zach mi řekl, že vyzvedne Melisiny věci. Našla jsem mě později ve skleníku. A nevím, na co byly. No. No, he's not. He believes Melissa is still out there? Ne, on ne. On se věří, že tam Melissa někde je. Slušaj, takže možná není mrtvá? There's something else. Fluffy, Whiskers and Donnie. They have something. Je tu ještě něco. Fluffy, Whiskers a Donnie. Něco mají, ale co? Že by chutě na mlíko? Jo, zase, kočka si přivala tady šprej, jasně, chtěla mlíčko. A pak tady nejde o mlíko. Jasně. Jo, jasně, že jsou to její mazlíčci. Kočky, když je to kočičí bába. Aja. To měla být kočičí bába, já vím, že to je nějaká indiánská babka. Jasně, klubíčka. Ha, co to bylo? Co to bylo? To bylo klubíčko. Proč já měla pocit, že já takovou sejra? Co bají kočka sejra? Spíš kočka jí myši, co jí sejra? Takhle. To už smysl dává. Já už ani nevím, co jsem sebral. Ještě tři. No. Jo, najdi předměty, které k sobě nějakým způsobem patří. Počkat, to bude tady. Vyskrz a ještě Fluffy. To bych chtěl nějak sumrke. No tak to je v žádném případě.
On tady taky nejde jenom pokročit žrádlo. Ježíš Maria, nemám čas na záru, vidíme se.